Současný rytmus života je dynamický. Práce, stres i nedostatek odpočinku se záhy projeví na naší vizáži. U nás na klinice máme a používáme prostředek, který pomáhá lidem zregenerovat pleť. Ten proces se jmenuje rejuvenace. Rejuvenace je soubor chirurgických a nechirurgických zákroků vedoucích k vyhlazení vrásek, vypnutí obličeje a navrácení svěžího mladistvého vzhledu pleti. Typ ošetření volíme na základě konzultace s pacientem. Pan doktor, což mi přišlo až komické, mi prostě nazbíral tu povadlou pleť a tam jsem viděla, kolik té kůže je tam teda navíc a řekl mi jednoznačně, jděte do toho. Přemýšlíte také o změně vizáže? Navštivte naši kliniku. Využíváme nejnovější léčebné postupy a špičkové technologie. Každý u nás nalezne soukromí i splnění svého snu. A já jsem teda ho poslechla a nelituju toho.